jarní móda na denní nošení a velkou rozmanitost oděvů zajišťuje mnoho dodavatelů, a to z mnoha zemí Evropské unie, a především Butik Lucie upřednostňuje české a slovenské výrobce. Dámy a páni, první módní vstup. We spent the late nights making things right between us. And now it's all good, babe. Roll that back, babe. Jak první jedno ručení o štěstí, které přeje připraveným, ale podle mě i to platí v módě. Jestli se chcete něco dozvědět o nových trendech, zůstaňte tady s námi. Květinové vzory, v tuto chvíli, jo, přátelé, tohle to nesmí nikdy nastat. No, především v té rychlosti toho zvlékání kapátku, bubničky, úžasný, skvělý. Všimněte si těch přírodních barev, takový ten boho styl. Maybe I'm barely alive. Maybe this is really it for the last time. Maybe I know that I'm drunk. Maybe I know you're the one. Maybe I'm thinking it's better if you drive. Oh, 'cause girls like you are guys like me. Šaty, bundičky, svetříky, sukničky, ale i doplňky, a i těch doplňků je i tento krásný pásek, který opravdu v tuto chvíli krásně doplní tyto šaty. Tato, teď bych přidal na potlesku, protože ale móda, kterou má uvnitř, naše krásná Maruška. V našem prvním vstupu dámy předvádí Jarek. Je skvělé, jako dámy, které předvádí modely z Butiku Lucie, nejsou profesionálními modelkami, ale nádherně předvádí všechny tyto modely a moc jim to sluší. Květinové vzory, no, přátelé, nevyjdou z módy snad vůbec nikdy. Od 60. let módy hippies a stále aktuální a slušivé. Akorát nám chybí k tomu tráva, a to jsem se dozvěděl, že dnes je dneska nějaká přednáška o trávě. V tuto chvíli si můžete všimnout, že kteří se chtějí líbit,
chtějí se cítit dobře, tak v tuto chvíli přicházejí naše dívky z Kanady, které předvádějí modus utitu Lucie, paní Evy Topanekové. Naše modelka Romanka, která samozřejmě i prodává nebo stojí za pultíkem butiku Lucie, takže když tam přijdete, samozřejmě mám pensera na poradit, řekne, co vám sluší a samozřejmě i doporučí to, čem se budete cítit výborně. Další krásná modelka, naše Mirečka. Čílová záležitost, přátelé, opět nevychází nikdy z módy. Proužky letos v roce 2019 budou hrát produkt Prim puntíky, proužky, neonové barvy. Nebojte se toho, jak říkám, užívejte si, kam směřovat své kroky, abyste si zakoupili originální modely. A jak už jsem tady zmínil, kdy velkou rozmanitost oděvů zajišťuje mnoho dodavatelů z Evropské unie, ale paní Evička Paperegová z Budyky Lucie upřednostňuje české a slovenské výrobce. Takže to, co zakoupíte, dámy a pánové, respektive dámy, určitě se nestane to, že na nějakékoliv akci se potkáte s druhou dámou, která by měla ten den něco stejného jako vy. A znáte to, jak už to někdy bývá, prostě se to prostě někdy stává. Jako, když si představíme tohleto outfitu. A přátelé, je úžasné to, že v roce 1929, přesně na rok, jako dneska 16. května, byly v kalifornském Hollywoodu předávány poprvé ceny Oscaru. Tak to jenom, že no a pojďme si dát ještě něco málo z té jarní módy na denní nošení, která je pro vás připravena. Veškeré modely, které zde prezentujeme, tak jsou k zakoupení v butiku Lucie. Nesmrtelná kombinace černá a bílá. Krásná to záležitost. Tyrkysová barvička taky, dámy a páni. Poprosím naše přítomné kočičáky v tuto chvíli, aby se připravili na svůj vstup. A my se v tomto prvním vstupu dostáváme za velikou chvilinku k závěrečnému defilé. Jinak přátelé, budeme velice rádi, když navštívíte náš stánek Petronella, kde si můžete zakoupit úžasné záležitosti, které jsou tam pro vás připraveny a uděláte opravdu dobrý skutek, když tam něco zakoupíte, protože veškeré korunky, které v tuto chvíli a přispějete, zakoupíte, tak budou použity na pohodovou úžasnou činnost pro naše dámy, které v tuto chvíli spravují kočičí útulek Petronella. Tak nebojme se toho, dámy a páni, a pojďme si to užívat. Kočky v tuto chvíli na mole, kočičáci připraveni v zákulisí a kočičí výrobky pro vás na prodej připravené. We'll be right back.
No, v tomto chvíli, dámy a páni, jsou kočičáci v tomto chvíli mezi vámi. Ať jsem čekal, že udělají samozřejmě i tady svou takovou módní přehlídku. Takže chlapi, kluci, jestli mě slyší, kočičí. Dámy a páni, kamarádi a přítelé, je tady závěrečné defilé našeho prvního módního vstupu, kdy byla předváděna móda, jarní móda na denní nošení. Veškeré modely, které v tuto chvíli vidíte a viděli jste a ještě uvidíte, jsou samozřejmě k zakoupení Multiklu Lucie u paní Petregové, takže jste tam srdečně zváni a vítáni. Dámy a páni, bouřlivý potles pro naše první módní vstoupení. Děkujeme. Módu předvádí naše krásné ženy a dívky z naší nádherné Kadaně. Můžu být pyšní na to, jak nám tady ty krásné holky rostou prostě a zůstávají. Je to úžasné, to skvělé. Dámy a páni, rozloučíme se potleskem. Tuto chvíli s prvním módním vstupem. A jenom taková kratičká vsuvka, kdy mezi vás tuto chvíli se svou módní přehlídkou vstoupí tři kočičáci z divadla Navenek. Prosím mě, nebavte se tam s tím plešatým pánem. Vy se máte bavit, kluci, s krásnýma dámama. Chlapci z Navenku, kočičáci. Přátelé, všimněte si jedné věci, jak je vůbec nevnímají.